způsoby zabíjení. Ty vám i nejlépe přečtu. Přímo ze směrnice, protože já si myslím, že ta slova sama o sobě jsou mnohem silnější. Směrnice, která se má nadpis utrácení nadbytečných kuřat a embryí v líhních a kuřat a embryí, která je třeba eliminovat, uvádí. Schválené postupy utrácení kuřat. Použití mechanického zařízení, které přivodí rychlou smrt, vystavení CO2, v určitých výjimečných případech, nestává se to často, může kompetentní autorita povolit jiný způsob. Ty mechanická zařízení, ta jsou, buď jsou to ty rychle rotující břity, které jste viděli, tam jsou ta kuřátka hozena, zaživa jsou rozsekána. Ten druhý stroj, to jsou takové paličky z gumové pěny, které zase roztlučou. Když vám někdo vegetariánsky se stravující, kdo jí konzumní vejce, řekne, že žije bez krve a bez zabíjení, řekněte mu prosím vás o těch kuřátkách. Tohle je jedno z nejstrašnějších videí, které jsem kdy viděl. Já se k němu často vracím znovu a znovu, protože si myslím, že o tom, co člověk všechno dokáže, tak právě tahle ta věc vypovídá strašně moc. To, co bychom ještě měli vědět, oni jsou tři druhy učení, takzvané obligatorní učení, to znamená učení, které se váže na někoho hostitele. Jinými je to slovo, je to učení napodobováním. To mají právě ta čerstvě vylihnutá kuřátka. Narodí se na ten první pohybující se subjekt, což by měla být v tom běžném chodu jejich máma, ta slepice, tak ten si vtisknou do hlavy a učí se tím, že všechno od něj opakují. Je to asi 6-7 týdnů, co vlastně ta slepice by je měla různě vodit, všechno jim ukazovat a teprve někdy kolem toho 8. týdne svého života tak se vzdalují. K tomu se vrátíme ještě i později. A pokud tam není ta jejich máma, tak si dokážou takhle vtisknout třeba jiný pohybující subjekt. Jo? Může to být pes, může to být kachna, může to být člověk. A teď si představte, že jako jeden ze svých instinktů, které máte okamžitě po narození, je právě tohle. První pohybující se subjekt, objekt, si vtisknete do hlavy, všechno po něm opakujete. A místo toho se octnete na takovém pásu. Hází to s váma, neustále se pohybujete, všechno se pohybuje kolem vás. Už tady tohle bych hodnotil a hodnotím jako zbytečné trápení. Brojleři, nešťastné děti. Podstatou pojmu brojler je vysoce intenzivní rychlový krm nedospělého organismu, kdy vlastně je tam svalovina dospělého, ale vnitřní orgány, oběhový systém, to všechno zůstává dětské. Proto já definuji brojleři průmysl jako cílenou výrobu mrzáků. Kdysi řekl, že kuře je nejrychleji rostoucí nádor na světě. Kurva, mě je z toho smutno. To samotné slovo broiler bylo použito poprvé v roce 1935 a bylo to v ročence Ministerstva zemědělství Spojených států amerických. Je to z angličtiny, znamená to ze slova to broil, znamená to na grill. Možná pokud je tu někdo starší, tak si pamatuje, na tom počátku se tomu říkalo pečínkové kuře. Podíváme se na jedno video, které je natočené v České republice. Je to firma Xavergen, jsou to právě ty roz a jsou to rodičovská hejna, jsou to mámové a táty takzvaných brojlerových kuřat.
Těm kohoutům se někdy amputují hřebínky a také se jim amputují první článek dozadu směřujícího prstu a první článek toho vnějšího. Je to povoleno do 72 hodin od narození. Tím důvodem je to u těch hřebínků, kdyby náhodou mezi nimi docházelo k nějakým konfliktům, aby si je nezranili. A u těch prstů je to kvůli tomu, že když vlastně naskakují na tu slepici, tak ono to vypadá tak, že ona je takhle na zemi, ten kohout se jí takhle zobákem chytí za šíji, ona má takhle křídla a on ji těmi nohami takhle drží, no a prostě jede, tak aby těma drápkama neporanil, tak jim amputují prsty. Já se omlouvám, někdy ta věda a ty vzpomínky, které jsou k tomu natáčení, tak mě poměrně dost rozhodí mě. Když si někdo říkal, že si na to všechno už zvykl, že viděl hodně takových videí, viděl hodně